Ahojte, takže já dneska mám jiné video, mám takové nudnější, protože já dneska nemám moc zajímavého, tak se budu dělat na internet, na nějaké vtipy, které vymysleli třeba nějací pošuci a tak dále. Tak já se podívám, počkejte prosím. Mám najít vtipy. Jen najdu, počkejte. Nevím, jestli budou dobré. Ježiš, to je. Jo, tady jsou vtipy. Tady jsou vtipy. No. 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 Nemůžu nic najít, moc se omlouvám. A žádné vtipy tady fakt nejsou. Jako. Úplně mega dobré. Najdeme vtipy o maminkách. Vtipy nebo... už tady mám vtipy. Vtipy. Nevtipy. Nejlepší vtipy. Tak jsem tam něco našla. A jo, to jsou ty dobré vtipy, dobré. Tak, blondýnka, cestování, černý humor, děti, doktor, tak dáme třeba sex. Takže, tady mám takový krátký. Co je to vrchol diplomanice? No co je to? Neví, nikdo skoro zná, se vám řeknu. Když se podaří přesvědčit ženu, že je něké jen proto, aby ji tam natlačil. Aha, takže tenhle vtip neznám a vůbec se mi nelíbil, vám řeknu. Ten je takový divný. Tady. Velký je rozdíl mezi souloží a onaní. Hezké. Fyziologický v tom žádný rozdíl není. Akorát, že při té souloží člověk ten nějak přijde mezi lidi. Je to blbé, ale to nevadí. Další téma dáme ženy. Ne, to je dlouhé. Takže, povídají si dvě kamarádky, seznámila jsem se s perfektním chlapem. On měl peníze a já zkušenosti. A jak to dopadlo? Teď mám já peníze a on má zkušenosti. Dobrý vtip, to se jim povedlo. Ale já nějaký zkusím vymyslet, třeba... ne. Takže, povídají si dvě udržované kamarádky a ví tvůj snoubec, kolik ti je let? Ta se usměje a odpoví, no, častačně. To se nepochopte. Já nevím, proč jsem to řekla. Vůbec nevím, co to je, ale nevadí. Tak vtipy asi nám nějak nevyšly. Nebo to nevadí. Tak dejte like, odběr, komentář, hlédnutí. Budu ráda, když mi dáte like, když mi dáte koment, když budu mít hlédnutí a tedy. Tak já jdu a to video bude i večer. Jo? Tak ahoj. A mám ráda Prokopa a tedy.